natáčel první video, takže tohle bude prostě malý filmík na díly a bude to teda prostě o mě a o mý rodině. Takže jdeme na to. Jdu zbudit Lilu. Lilo, vstávej. Ještě maličkou chviličku. Tak dobře, ale jenom fakt maličkou. Čau miláčku, jdu na snídani. Jo, jasně. Už jsem ji připravila. Tohle má, jo. Chutná ti? Jo, je to výtečný, díky. Jasně. Klíč to. Šup, stávej. Ne. Do prdele stávej. Ne. Ty. Do prdele stávej, už konečně. A to už je strašně blbá. Co má za snídani? Ne, tak jdu do postele. Počkej, nikam nejdeš. To by to snědlo, já ti udělám novou. Ale to bude čekat hodinu. Nebudeš, to bude rychle. Bože, tak jdu. Díky. Můžu si to vzít do pokoje? Můžeš. Dobře. To pití si pak vypiju. Jo. Mě by zajímalo, kde je ta Tobyho druhá sestra. Už 2 roky se neukázala. Vím, že mě moc neměla ráda a... Tak já jdu na ten fotbal. Kde zase je? Ach bože. Jo, jasně. To říkám, ale ty, Lire. Já vím, ale asi jsem se ti ozvala. Ale to říkám Liře. Tady jsem. Jo, já jdu na ten fotbal, tak čau. Ahoj. A připravil jsi mi tu svačinu, ne, pití vlastně, do termosky. Mám ho. Tak, jdu. Jo, jasně, Milátku, ať se ti daří. Jo, díky. Jasně. Já se nudím. Lero, já se hrozně nudím, co budem dělat? No, co bys si chtěla dělat? Já nevím. No tak nezahrajeme si nějakou hru? Třeba jo. Budeme hrát na schovku, prosím. Tak jo, tak já pikám. A nebo na mapu, vyber si. Tak na schovku to nevadí. Tak jo. Tak nepikám. No tak já pikám, ne? Jo, tak jo. Do 20. 1, 2... 9, 10, 11, 12, 17, 18, 19, 20. Před pikou, za pikou nikdo nesmí sát, nebudu rád, už jdu. Kam pak se mohla schovat? Nebude třeba v mém pokoji? Tady není. Tak se jdu podívat dolů zase. Haló, kde jsi? Není třeba v pokojíčku svým? Co? Něco jsem slyšela. Kde je? Není v pokoji. Tady jsi! Nenašla jsi mě. Je to zapikat. Ne. Jsem tu. No fajn, vyhrála jsi. Hrajeme znova. No, já už nechci, já mám hlad. Tak já ti udělám zase jídlo. Já chci jablíčka. Jablíčka? Tak já jedu natrhat. Dobře. Máš je na stole vince? Jo. Už běžím. Já si to vezmu. Jasně. Miláčku, už jsem doma.
Fotbalák jsem si nechal to v chodbě a pití mám vypitý, tak to můžeš uklidit. Jasně. Tak co jste dělali? No, hráli jsme si na sovku, pak jsem jí dala jablíčka chtěla a tak. Jo, dobrý. Pas mi Tak chyběl. já si jdu s živnou, bolí mě nohy hrozně. Jasně. Já už jdu. Otevře mi už někdo? Už jdu, kdo jsi? Já jsem Tobyho sestra a nesnáším tě, máš strašnou růžovou. Počkat, už otevírám. Máš hnusný oblečení. To jsi ty, Jo, Luno. potřebovala bych půjčit nějaký peníze. Proč? Ne, nic ti nepůjčím. Jinak mě zavřou do basy. To ne. Počkej. Tobíku. Ježišmarja, co? Potřebuji půjčit peníze. Už zase ty? Jinak mě zavřou do basy, to přece světě Počkej, neuděláš, jdeme ne? někam. Prosím tě, miláčku, já jdu teďko někam dost to vyříkat, takže čau. Ano. No tak co je? Potřebovala bych půjčit peníze, nemám peníze, jinak mě zavřou do basy. A co jako s tím mám dělat? Přece to neuděláš svý sestře. 2 roky jsem nepřišel a jako já ti pak mám něco půjčovat. Sem chodíš jenom, aby jsem ti půjčovala peníze. No, to je snad maličkost, ne? Jo, ale tak se můžeš aspoň ukázat. Nevím o tobě 2 roky. No, tak promiň, no. Ta tvoje Ne. holka už mě fakt štve. Je strašná, jak furt nosíte růžový oblečky. No a co? Máš s tím problém? Jo. Ať nosí třeba černý, to by jí slušelo líp. Hele, nech nás na pokoji. Nazdar. Fakt Jo, děkuju. a děkuju ti, že jsi nám pokazila pěkný den. Au. To je nehoráznost, jak jsem vtrhla.